Takže vážení přátelé, sousedi, kamarádi, jsme rádi, že jste se sešli v tak hojném počtu na pochování Basy. Nečekali jsme to, příští rok bude na návsi velkoplošná obrazovka, abyste viděli všichni. Měli jsme pozvaného arcibiskupa Duku, ale byl odvolaný na služební cestu. A vůbec se ty kvalitní faráři letos blbě zháněli, takže máme pro tentokrát ze Španělska faráře. Doufám, že vám bude vyhovovat a že se vám bude líbit. Jasně. Ty jsi Španěli, vejku. Je tady, ne? Chceš mě pomoct? Prosím vás, ty béci, co jsou vedle, to není jako fakt náhoda, fakt si španělské, jo, skorý. Skorý čas? Takže ještě nějaký. Vážení smuteční hosté, dnes večer je to prosté. 8. se nám přiblížila, umřela nám basa milá. Zmlkly tóny basy naší, teď nastanou kruté časy. My tu smutný úkol máme, jak tu basu pochováme. Utichla náves, utichly ulice a nám všem přetěžko je velice. Z bařiny vždy slyšet smích, ale ten dnes zcela spí. I trávník je dnes potichu a to nemá ve zvyku. Fáralovec včetně fary, do smutku se celý haní. Také my tu truchlíme a v slzách tady sedíme. Ptám se vás všech, rychle rčete, jaký pohřeb vlastně chcete. Věnce, svíčky, kytičky, pláč, vzliky a slzičky, pohřeb se zpěvem a muzikou, a nebo jen tak poticho. Muziko, všetci s muzikou, jasně. Ještě stůj! Raz muzika. Dělá to poprvé. Až hozembochem 3krát mlaštím, tak tím smutnou hudbu spustím. A až mlaštím ještě jedno, tak sem všichni z basou vejdou. Až mlaštím ještě jedno. Otevřte dveře hospody, ať nezakopnou o schody, až na svůj rameno sem tu basu ponesou. To jsou schody. Vážení smuteční hosté, povstaňte. Jsem ovšem nepočítal. Drazí zamoucení pozůstalí, vážení smuteční hosté, smárce, vydobytek zprosté, všichni jsme hluboce dojatí, i plačky najatí. Tak pozůstatky naší tetičky, nebožky matky, sestry snachy, vdovy kmotřičky, babičky, paní Basivoučky. Oči to vidí, rozum se to snaží pochopit a přesto se nechce věřit, že tady ta ubohá basa si už ani nevrzne. Naše milovaná pochází z posledního kusu vzácného dřeva z Kořenuše, který se nám podařilo zachránit před Lexou a jeho hladovými kamny. O satanáši, dej lehké spaní, světlo věčná je spící, když už
zkusila zanechat ty hraní. Ať se aspoň nerozplíží, byla by to příliš krátko. Tak už mi to, prosím tě, nálej, Radko. Já to muchači musí vidět. Čtení z knihy Nahluchlého Lexi, kapitola 65, verš 118, který se čte jednou v roce, a to nakonec v masopustu a je uložen tady v hospodě ve výčetním kurzu. Bratři a sestry, milujte se ve spolek a nenechejte basu v žízni umřít. Vezměte žbán s pívem nebo konvici s vínem a nechejte si nalítí. Drazí pozůstali, naše basa neměla lehký život. Každý tahal za její vnady, za její štíhlý krk, tlačil se na její baculaté boky, hrábl si do strun a jak si brnt, to zase frk. Loučíme se s tebou, basu, za všechny pány, kteří dnes vytančí dámy, za ty, kteří budou tančit lehce, i za ty, kterým se moc nechce, za ty, kteří protančí podrážky, i za ty, kteří v tanci nezdají překážky, i za ty, kteří tancovat nebudou. A za každého z vás slyšte náš hlas smutečný. Jelikož jsme všichni hříšní lidé a člověk je nádoba křehká, odříkejme nyní všichni vítaný za drahou zesnulou, ať nás ochraňuje od všeho zlého. Baso milostivá, neopouštěj nás. Baso nádobo lásky, Buď stále plná, Baso pomocnice opilých, pomož nám na nohy, Baso utěcho zarmoucený, rozvesel nás, Baso svědku milých vzdechů, neprozraď nás. modleme se. Od prázdných bankovních účtů, Vysvoboď nás, Baso. od veliké žízně, Vysvoboď nás, Baso. od placení alimentů, Vysvoboď nás, Baso. od teplého piva, Vysvoboď nás, Baso. od plodnosti důchodců, od žárlivých manželek, Vysvoboď nás, Baso. od starých mládenců a mladých panů, Vysvoboď nás, Baso. od domovních poplatků, Vysvoboď nás, Baso. od ujetí vlaku před nosem, Vysvoboď nás, Baso. od stojky při výplatě, Vysvoboď nás, Baso. od zavřené hospody, Vysvoboď nás, Baso. od práce špícím potem, Vysvoboď nás, Baso. od opice z vody, Vysvoboď nás, Baso. od řídké vodálky, Vysvoboď nás, Baso. od stíhaček v hospodě, Vysvoboď nás, Baso. od utopení v holé vodě, Vysvoboď nás, Baso. od vylomení zubů pěstí, Vysvoboď nás, Baso. od uvíznutí v ženských sukních, Vysvoboď nás, Baso. od odebrání řidičského průkazu, Vysvoboď nás, Baso. od křtin před svatbou, Vysvoboď nás, Baso. od rozmrzané postele. Vysvoboď nás, Baso. Baso, pomož nám, Baso. aby každý z nás se v lásce a v kartách neprohrál, tak? Baso, krásná, vyslíš nás. Aby žádného nenačapala nemocenská kontrola v hospodě, Baso, krásná, vyslíš nás. aby se v ženění nikdo neošidil, Baso, krásná, vyslíš nás. aby našim včelařům matky dobře rodili, Baso, krásná, vyslíš nás. aby si žádný při hubičkách zuby nevyrazil, Baso, krásná, vyslíš nás. aby se ženský se špičatými jazyky nerodili, Baso, krásná, vyslíš nás. aby při manželských povinnostech měkké normy stvrdly, Baso, krásná, vyslíš nás. aby se hasiči z hlubokého spánku probudili, Baso, krásná, vyslíš nás. aby nám myslivci počti a psi nestříleli, Baso, krásná, vyslíš nás. aby ti, co ledva na nohách stáli, ještě pak doma facky nedostali. Aby hřiště konečně město vystavělo, Baso, krásná, vyslíš nás. aby padla vláda, která tomboli nám spoplatnila, Baso, krásná, aby euro se nám obloukem vyhýbalo. Baso, krásná, vyslíš nás.
Na některé z vás si Basa před posledním vydechnutím vzpomněla, některé kárá a jiné chválí. Zkrátka toto vám vzkazuje. Hasičům, vzpomeňte, členové požární ochrany, na časy, co už jsou dávno za námi. Jak bylo v Hradisku veselo, každému srdce se zachvělo. Ty vaše soutěže, zábavné cvičení, radostné bývalo, to věrujem, že? Dnes už jen ve stínu Vavřínu žijete vzpomínkou na dřív. Dobrovolným hasičům Basa na srdce klade, že je třeba ne z půl litru, ale ze sklepu vodu vytahovat. Ne cigarety zapalovat, ale ohně likvidovat. Ne zelátka samozřejmě už brojnice grillovat, ale hadice sušit a techniku tapucovat. Je třeba zásahové družstvo řádně vycepovat a občas nějaký ten pohár na soutěži vyfazovat. Taky dětskám se víc věnovat a ne furt jen kus vyštěrovat. Taky hadice a stroj si ošahat a tak si řádné členy vychovat, až to po nás jednou zdědí, když bude hořet, ať už vědí. V hospodě Basa vzkazuje, hasiči si před léty postavili zbrojnici, měli tam pár garáží a nějakou tu světnici. Pak jeden v těžkých dobách přestavěli hospodu a pořád tam chodili, ale už ne na provodu. Kulečník a mariáš, tomu trochu piva, to vám byla Ilirka jako z Hollywooda. Pak to vzalo Ripley kodex, jak v newyorský burze, stálo se, že je se vším útru a začne za dlouze. A potom přišli kupčíci a řekli, že to zkusí. Že to všechno vzali z gruntu, každý z vás už tuší. Jak hospodu převzali, tak ji skoro zbourali. Vyházeli skoro všecko, a to včetně kamen. Už to vážně vypadalo, že s pitím je tady jáme. Potom ale začali budovat a líčit. Však vidíte, jak to vypadá. Co vám budu líčit? Co jiného točit mají Radek a Radka Radkova? Že z Nošovic Radka. Jsou to nějaký popletený majetkový vztahy, s tím si radši nebudeme lávat svoje hlavy. Hlavně, že to pivo chutná a obsluha je vlídná, že se hnedka jinak pije a samo sebou zpívá. Pivo pohara Regasta, co nám Radko nalíváš, ten se v skutku dobře chlastá, to se teda uvítáš. Panu Svozilkovi vzkazuje, u Svozilka na farmě, tam sedí ověci. Slípky, husy, kačeny a především péci. Artikl to bez pochyby velmi výnosný, dědina však z toho bývá strašidelné sny. I volové produkují trus a také děkary, což se venku projevuje jak předeště v kanáli. Klíva také vylétají velká hejna much, což nám ještě umocňuje i zmíněný puch. I výkaly a masařky drží pěkně doma, nebo dáme i plácačky a flakon od Dior. Milánkovi Kovářovi Basa vzkazuje, 8. div světa, ten je náš. Milán Kovář se naučil mariáš. Všechno už jde zkrátka skvěle, až tam malé zádrhele. Všichni přeci dobře víme, že sedmičku nehlásíme, když na ruce ji nevlastníme. Jestli to chceš dobře hrát, to nemusíš zkrátka znát. Basa vzkazuje Radkovi Hajnému. Radek, ten si nevyrady. Vratil někde kamarády. Kudy chodí, tam je hledá. Nejí, nespí, furt je
Je to zkrátka patálie, pokusme se dát s ním. Ten první má divné jméno, jmenuje se Ibrahim. A ten druhý ještě horší. To bude asi přezdívka, protože to Ozi nikomu nic neříká. Ozi volá Radek, když má tak 10 baněk. Radku, Ráďo, je to blbý, obci o něj nikdo neví. Obrať se spíš na úřady, tam ti dají cenné rady. Alexandru Baletkovi Basa vzkazuje. Lexiku. Svěcené, fakt svěcené dneska. To je spunky. To je svěcená voda. Tak tému Alexandru. Sašo Lekšo, ohrozbější z mého domu okolí. Těch problémů, o kterých vím, máme tady několik. Soused Franta staví hradbu nepopěrnou zeď, aby mu ta starožitnost nezalehla věc. Pedalaga preventista pokonala poplachista, požár visí ve vzduchu, čerpadlo a polu. Vše je věcí krátký hodin, nech zatopí, nemá komín. Oheň z něho topeniště nad střechu šlehá, až nebudeš hledat, běda a běda. A abychom z toho měli taky trochu rozkoše, tak dětinu zamořují jeho předváleční galoše. Alexa, když už jsi ten král, tak ten svoji hořenuši v noci něco zbal. Dones smrčí, dones břízku, ale ne to botama. Místo toho najdi v lese ztracenýho tutana. Staňce Lagové Petruši Hálkovi a Frantovi Mariánkovi mu Basa vzkazuje nějaká frakce nebo strana. Stanka Peťa Franta. V dědině nám vznikla nová kolaloka parta. Živé pivo slopali jako Richard Miller. Ze dne na den všichni tři pijou Gerbiera. Proč je to tak? Co se stalo? Nechtějí nám říct. Kdyby to tak dělal každý, hospoda je v problémech. A mě víš co. Proto občas pivo dejte, popravte si tlak. Roztáhněte v těle žílí, vrátí se vám špak. Radkovi Kupčíkovi Basa vzkazuje. Radek Kupčík, to je tvrdý chlap. Ať je to nebo chlap, betonuje, rázuje, dláždí nebo kapličkuje. Když pak potom z práce dojde, hned prohání kluský koule. Klackem podáš do vrávních, on prostě miluje ten kulečník. Všechno, co jde, vyhrává, šance druhým nedává. Protihráč tak jenom sedí, civí, chlastá, smutně hledí. Na řadu se nedostane, jenom podat ruku vstane. Mám od Basy vzkaz ti dát, přestože máš ten bilard rád, nech i jiné nech je rád. Forsalovi Basa vzkazuje, to je ten z toho Farálovca. Vzpomeňte si na ostatky několik let zpět, byl tam chlapík fuksatý a lády na měl zjev. Najednou si nikam ztratil, dětina ho postrádá, aby to tak souviselo s těma řečma z rádia. Podle ní ho dopadlo americký komando. A tak ani z pracáku Petru Fernando. Proto, Pavle, sešli doma, vystrč něho nos. Seběhni k nám do hospody, botách nebo voz. A radši botách samozřejmě. Letos bude velká sláva, přestupný je rok. A jestli tak dobře čítám, máš k 60 krok. Pavlovi Netušilovi Basa promlouvá, jak v Metodě s Cyrilem přišli z Hlaholicí. Taky máme jednoho, co má pod čepicí. Instaluje počítače, vyhání z nich viry, trpělivě vysvětluje počáteční chyby. Propaguje internet a všem rady sáže.
On z tu hlavu, věřte mi, mohl být to milionář. Kuťa Fajový basa vzkazuje, cože jsi chlapce spolní, však jsi skoro náš. Zvláště když nám ulovíš a pár slunců dáš. Tebe také basa vzpomněla, vzkazuje ti doslova, vem kumáky a mikil a dbej těch to pokyl. Až bude měsíc úplný kus, najdi v houští skrytou půlku, popadni svou užičku, ponoř háček v tůničku, pak posvěčkej pivíčku a chytni malou rybičku. Ona hned nepřáně ti za svobodu vymění. Přeji si něco praktického, zlato, zdraví, nebo vilu v Režně, a než si zase řekneš o 3 bečky Plzně. Kušanovi Kuláškovi basa vzkazuje, když vyplivneš zuby z huby, to tady je zpět je vcelku drahý. Proto si svý zuby hlídej, zubary si občas hlídej. Martinovi Poláškovi vzkazuje, Matesova stolárna, to je zařízení. Vyrobí vám na počkání to, co jinde není. Rámky, desky, parkety, vyhoupy a hnedle, ale co neumí vyrobit, jsou zbrusunový tekle. No nedají nikde snadně. Takový závod s poldama, proto se přemístuje jenom svým malama. Vás zaradí, nebuď zbrklý, jezdí v klidu občané. A tak se dá všude dojet. Však my na tě počkáme. To ještě vás slyším. Masak našim svobodným mládencům. Přemku, Peco, roky letí. Druhý už má kupu dětí. Je čas hnízdo postavit a robu domů dopravit. V hospodě vzít dovolenou, s dívkou zalézt pod peřinu a výsledky jsou zaručený, je to moc krát vyzkoušený. Posadnímu výboru basa, posadní výbore, bíj se, bojuj, za hradisko zas a zas. Páni z města zapomněli na svou místní část. Nic se tady neděje, peníze sem netečou. Za několik málo roků všichni mladí utečou. Víš, že chceme výletiště, víš, že chceme pěkné hřiště, taky teplou zastávku, obec jako zahrádku. Na město se dopravte, všichni židle osaďte, nenechte se vystrnadit, ono jim to až nevadí. Nebudou moci odejít z té své teplé radnice, za takový 2-3 týdny pak propadnou panice. Pak budeme mít sportoviště, stadiony, koupaliště, Kaufland, metro, přístaviště. Všechny smysly vyplníme, však jen když si je nakreslíme. Basa Liborovi Gazdovi. Libor Gazdu vaří rád. Však něco tady nesedí. Dokola je jedno jídlo na oběd večery. Libor Gazdu vaří rád. Začíná se podobat těm z fast foodu výrobkům osmaženým hranem. 6 metráků kobzolí k tomu, nějaký kečup, za rok takhle spořádá, někdy dá i náš. Tolik brambor rozkraj, není žádná legrace. Zasaď toho rovnou ranouky a budeš to mít bez práce. Všem vdovcům přeje na nebožky často vzpomínat a na mladá děvčata se jenom podívat. A nejmladším našim děvčatům, co chodí ještě do školy, aby za kluky nebláznili a psali radši. A nejmladším klukům, co se začínají za děvčaty točit, ať utřou svíčku pod nosem a naučí se řádně močit. Poslední od basy mám vzkaz, však jsem prostě hlava děravá, já nevzpomenu as, komu že on napsala, to nevadí. Máš ty doma rychlou ženu, spadneš rychle do malého. Neposedíš, nepostojíš, pošíváš se furt až klebíš, jedno pivo ve sklenici
a už zpátky na zbrojnici. Rychle růma nebo 2, když to ani nechutná. Všechno najeď, všechno rychle, jeden z toho vředy chytne. Každý den furt dokola je v hospodě kontrola. Přijde radši jednou týdně a posed s námi pěkně klidně. A ti, co se neslyšeli, mají opravdu štěstí. Basa se jim pověnuje hned na akci příští. A ještě tady zůstalo takovéto dědictví, vyhládat. Tož ta basa umřela, pořádek udělala a toto vám občané odkázala. Svoju nejtlustší strunu basa odkazuje těm nešťastným manželkám. Svoji chlapi se o rodinu nestarají, hospodu navštěvují, podnalpují, neřádcem se opíjí, manželské povinnosti zanedbávají, aby měli toho svého chlapa neřádného či doma uvázat a k rozumu dovést. Svoju druhou strunu basa odkazuje osadnímu výboru, aby měl čím vypráskat pletkavým babám, které to svoje jazyčisko často na špacír pouštíjí a řádné lidi pomlouvají a rodiny rozvádějí. Svoju třetí strunu basa odkazuje nešťastným manželům, kteří mají hubaté manželky, aby mohli hubu zašít, nebo je psáno. Kdyby hrobě hubu zašil metr dlouhým provazem, tak bude s ním zazdále mlátit tak ten pes ocasem. A tu svoju poslední tenkou strunečku odkazuje mladým manželům, ať je spolu váže tak, jak to slíbili u oltáře. Pomodleme se, posilní vůni Hospody učítvou, A nás zase dobrou vodkou. posilní vůni drobných důstevníků rušitvou, A nás zase startkou voňavou. posilní vůni kupčíkovi slivovice, Před naplítím zavažte si nohavice. posilní vůni černých kládek, Ať za to někdo dostane chvály. ať muzikanti se zeroní a ve smutku hlavy kloní, a když jak tomu bude rád, ať dostanou předrypák. Rozloučení našlo malou basičko. Opaso, milená, ty jsi celá už znavená, tvá zkránka dřevina už brzy bude pohřbená. Však požívneš ty vaso zas, až bručivý tvůj slavný hlas bude zaznít vesele, až pozvedneš se z postele. Žál bude zmá ples. Zvědavej.